Kde jsem? K sakru. Kde je Ponyville? Kde je všechno? Ale to je jedno. Snad tady dokonce je další jídlo. Děbí. Twilight, kde to jsme? Mám úplně zničený účes. Vůbec nevím, protože tohle vůbec neznám. Je veliká možnost. Jaká možnost? Není tady žádná možnost, že máš zničený účes. Vidíš? To je špatný. Myslíš, vypadáš pořád dobře. Ježíš, jdem. Tady doufám, že najdeme nějakou obživu. Ježíši Maria, ta je divná, nezáleží na účesu. Čau lidi, takže můžete dát like, odběr, anebo napsat do komentářů, co se vám nelíbilo a nepolíbilo, v čem se máme zlepšit. A jestli to je tak vážný, tak můžete dát dislike, ale víte vy co? Ach jo, dislike nedávejte radši. Hele, já jsem režisér toho videa, proč musíš takhle mluvit? Co? Běž pryč, mě nikdy nevyženeš. Co uvidíte v dalším díle? Kde to jsem? Potřebuju koláče, jídlo, balonky, narozeninové oslavy. Ach jo. Twilight! Ahoj Pinky, ty máš zničený účes. No že jo, Vic, to je strašný. No, máš takový divný účes, ale na to teď se nepotřebujeme obíjet. Co to? Ale kde to jsme? Ale proč to říkám já? Já vím skoro všechno. Celou dobu jsem četla Ponykovské studium a nikdo se tam nezmínil o tom, že se dostaneme do tohohle obřího světa. To máš pravdu. Ani nevím, kde jsme, ale tady nejsou žádný koláče a bramburky. Hele, proč to se zaobíráte takovýma blbostma? Já nemůžu šít, nemám žádnou látku a nemám žebeny, ve kterých se můžu učesat, abych vypadala krásně. Příští díl bude příští týden. Čau vás!